A budoucnost také přivede více a více počítačových her ve školství. Totiž v naší novince se podíváme na to, jak je to s Minecraftem, ale jak je to i s dalšími počítačovými hrami ve školství. Jak všichni dobře víme a jak ví dobře Oli, která se také ve školství pohybovala, tak školství je takové nepružné. Ona je to nepružné už kvůli tomu, že je to takový moloch velký, ale také sekundárně, protože ona je to rigidní, nebo především konzervativní z toho pohledu, že školství prostě ovlivňuje vývoj člověka forever prakticky, jako prostě na do smrti vás ovlivní. A proto je jako opatrné dělat jakékoliv výrazné změny, a protože je to takový moloch, tak ty změny stejně jako je těžký udělat. A asi bych to přirovnal k výuce počítačů, že samozřejmě přišli počítače a mně se vždycky líbí, jak počítače jsou někde a informatika na základních školách je někde jako třeba 60 let zpátky. Takže jako zatímco někde už se programuje, a tak tam se učil jako Word a Excel a pak se už začíná učit programování na školách a už se prostě dělá umělá inteligence. Jakože ta setrvačnost je neuvěřitelná. A když se bavíme o gamifikaci, neboli hrách ve školách, tak dřív to třeba mohlo být něco jako, nevím, zahrajeme si hru aktivity a myslete si město a já vám řeknu něco o té historii, prostě je takovou jako hravou formu. Ale dneska většina lidí, když slyší pojem hra, tak si představuje počítačové hry. Teda většina lidí, kteří jsou takový pošuci jako jsem já. Já nevím, co třeba, jestli se jsi třeba na diskovky, ale já jsem třeba prostě čistě online variant člověk. Já bych do toho nezabíhala, protože bychom se tady hodně bavili o hrách, takže myslím tím, pojď k tomu Minecraftu. Dobře, ale tak já bych se nebál bavit všech her, takhle. A v tomhletom článku se zamýšlíme nad využitím Minecraftu pro všechny různé obory, nejen přírodní vědy, nejen třeba fyziku, matematiku, ale i třeba humanitní vědy. A to jako sakra, jak jako pro boha využít Minecraft tímhle způsobem. A ještě bych udělal krok strouk jiným hrám, protože jiné hry, které nám mohou ukázat výuku, existují. Já si třeba pamatuju, že v rámci moderní historie, která se teda na základních školách vůbec neučí, i na středních školách má problém, ale že třeba většinou v historii a v dějepise skončíte někdy těch 1900 a pak jako když utne a už se to neučí a pak jako lidi, ta druhá světová, to se musím podívat z dokumentů nebo co, sakra. No a většinou se tohle prostě jako moc nestíhá a vím, že se asi 2-3 roky zpátky bylo takové hnutí o nějakých historických adventurách a hrách, potažmo i ve spolupráci s historiky, potažmo myslím, že na tom dělal i ten grafik, co udělal Aloise Nebela, Vladimír nějaký čísla a jako to mluvilo se o tom, že tahle ta hra půjde do škol a tohle bude pomáhat učit moderní dějiny. Jako nevím, jak to dospělo, to mi musí teda psát vy, co v těch školách učíte, jestli se to jako potlačilo. Ale já třeba jako hodně aktivní hráč her můžu říct, že to se týče třeba dějepisu, tak naprosto na snadě je Assassin's Creed. Prostě Assassin's Creed je úplně úžasný. Jako mě dějepis vůbec nebavil, mě prostě strašně nebavil dějepis. Nenáviděl jsem ho. A teď najednou hraju Assassin's Creed a chodím tam kolem těch prostě renesančních staveb a tam jsou ty cedulky. Já si čtu. A tenhle to postavil. Takovou to má historii. A mě to strašně baví, protože prožívám tu historii. Počítačové hry, pro ty, co to neznají, v Assassin's Creed se hrajete v té době historické v tom prostředí. Takže v renesanci hrajete a teď třeba můžete hrát v Egyptě a tak dále. Ale jsou to samozřejmě jenom hry. Když se tam objeví bohové a nějaká mana a podobné kraviny, což samozřejmě není úplně dějepisné, že jo? Ale třeba zrovna série Assassin's Creed má i verzi pro školy, kde jsou oddělené to zabíjení nepřátel a ty kraviny a je tam prý údajně, jmenuje se to Discovery Series a plánují to právě streamovat i na Vidátorovi do budoucna a tam je to čistě pro učitele historie. A takže v tomhletom případě užíváme na dějepis třeba Assassin's Creed. Fyzika, no tak jednoduše, Kerbal Space Program. Jako já jsem tady jednoho učitele fyziky, normálně, který už učí prostě 5 let, tak jsem mu ukázal Kerbala. A teď jsem jako viděl, díval se se mnou, jak startuje raketa. A teď mi říkal, hele, a proč ta raketa vypla motory tam na orbitě? Říkám, padne, zapni ty motory, říkám. Říkaj, já už jsem dosáhl jako orbitální rychlosti a on, no ne, ale to musíš prostě valit ty motory. Já jsem se podíval, ne, nemusíš. A teď jsem mu to vysvětlil a třeba šlo vidět, jakože tuhle tu část neměl úplně jasně pochopenou sám.
A teď si vemte, jako nechci být jako negativní vůči obecně školství, ale prostě tohle to třeba neviděl, může se stát. Já taky nevím 99% biologie a 60% chemie, takže jako se vůbec jako ho nekritizuju. A právě proto tenhle ten učitel, co mu to řekl, a řekl, já to budu používat prostě ve výuce fyziky. Tak máme Kerbal Space Program. No jo, ale tenhle ten čarek o Minecraftu, proč? Protože když jsem řekl dva obory a dvě hry. A kdyby prostě na každý obor byla jiná hra, tak vlastně jako hodně často na základních školách máme učitele, co dělají dva obory a už tohle by byl problém. A věci se tak zamysli, jestli byla nějaká hra, která by to dokázala všechno pokrýt a učit v jednu. A asi ta úvaha byla i ruku v ruce s tím, že třeba když potřebujete kvalitní hry, tak potřebujete i kvalitní vybavení. A jestli si vzpomínáte ve školách, tak ty staré počítače, to je katastrofa, na tom nic nerozjedete. Takže co rozjedete na hrách? No takový jako nenáročný hry. A právě proto padl pohled na Minecraft. Minecraft ten zase graficky náročný není, když tam nedáte ten prostě pokročilý efekty, který tam modama dát můžete, ale nemusíte. A oni se zamysleli, jak by se učil právě na Minecraftu třeba historii. A to učil nebo historii a tak nějak jakoby moderní historii, průmyslovou revoluci a tak dále. A to využili s pomocí alegorické stavby. Řeknu vám, když jsem to četl, tak jsem z toho také byl taky jako polojalovej. To se jako nebudu říkat, že mi bylo naprosto absolutně jasné, jako o čom to je, ale já s dovolením přečtu, co je tady psáno. V hodině zabývající se vznikem moderního průmyslového věku, tak byly do hry přidány velké těžební a zpracovatelské stroje, možnost vyrábět ocel a ekvivalent energetiky. Ta hra mohla ilustrovat témata průmyslové revoluce, souvislosti s ekonomikou i vlivem na životní prostředí. Podobný systémový pohled by bylo možné demonstrovat i celou plejádu dalších dějných či společenských jevů, se domnívají autoři, a tak nabídnout ilustrativní pomoc pro vyučování řady měkčích témat. A já bych to přirovnal pro nás, kteří jsme tady hráli Valheima. Tak já jsem třeba na Valheimu strašně si užil tu ekonomiku těžby. Chtěli jsme mít lepší zbrnění, tak jsme potřebovali dělat bronzovou zbroj. No a bronz? Potřebujete dva kovy. Tak si natěžíte. Aby jsme měli, a to těžení je pomalé, tak jsme se začali v té hře domlouvat, že jeden těžil jeden kov, druhý těžil druhý kov a začali jsme spolu obchodovat a vyměňovat si to za zbraně. A takhle by se dalo simulovat právě nenásilně ten Minecraft. Takhle to teda chápu já. A kdybych se zeptal, Oli, přemýšlela si třeba, jak by se chemie dala gamifikovat? No, tak gamifikace vždycky musí být udělaná chytře, i ta práce s tím učitelem, protože zahrát si jenom hru není vždycky to, co jakoby toho člověka něco naučí, že jo? Prostě velmi velký počet studentů vlastně to bere jako takové jakože uvolnění času, něco zajímavého a podobně. Co se týče třeba her, které mě třeba i v chemii, ale třeba i v té fyzice nebo v technologii strašně moc připadaly výborně udělaný, a to je třeba Factorio, to si určitě hrál. Nehrál jsi Factorio? Nehrál jsem to, ale víš, mockrát jsem to viděl na streamech, že to lidi dost paří, že je to takové jako velmi uspokojující a právě učební. No to je právě to, že vlastně tam se člověk prakticky neučí programovat prostě na tom Factorio, ale taky vidí třeba právě tu spotřebu nebo to znečištění životního prostředí, potřebu energie na některé technologie, že vlastně nějaký vývoj jde nějakým směrem, vždycky se to nějak rozstýlí v tom, že je to moc drahé nebo že to má takový dopad a musíš si vybírat podle toho, co vlastně potřebuješ a co máš dostupné. Jestli si chceš zničit planetu těma svýma emisema, anebo jako prostě budeš vyvíjet prostě nové technologie na to, aby si snižoval. Prostě byla tam třeba i výroba nebo těžba zlata. Je tam taky prostě přesně, jak se to učí v chemii, jo? Prostě těžba zlata tím způsobem a můžeš si vybrat, že jo, postupně, jak to vyvíjíš. Takže co se týče nějakých gamifikace, tak jsou i různé aplikace na tu chemii, ale já jsem třeba to ještě nedokázala úplně perfektně využít. Spíš jako u té chemie, jako samotnou čistou chemii, že bych viděla nějakou konkrétní hru, taky neznám. Ale znám jako plné množství aplikací, které učí třeba, jak se spojují atomy, jak to vypadá, když se od toho odtrhne nějaký prostě spíše takový vizuální věci. A viděla jsem to taky pro VR, že si to můžeš jako v tom prostoru nějakým způsobem pozorovat. Takže jestli máš takové nějaké tipy a jsou třeba ty aplikace buď zakoupitelné, nebo jsou třeba i volně dostupné, tak
třeba až budu mluvit o další novince, tak mi to klidně napiš do chatu, nebo klidně tady do veřejného chatu, jestli se díváš také na ty naše streamy, protože myslím si, že to by zajímalo nejen na naši diváky, ale třeba i mě, protože já teda, když jsem byl v Americe na stáži, tak jsem pak tak trochu zrůzou zjistil, že jsem na katedře chemie a ne fyziky, takže jsem musel hodně dodělávat chemii. A já se přiznám, že teda nevyužíval jsem žádnou hru, ale chodil jsem do posilky a půl dne jsem v posilce četl Khan, nebo dívával jsem se na Khanovu akademii. Takže jak se to krásně vrátilo do té Khanovy školy. A to mi dost pomohlo, no. Jo, jo. Jakože určitě, Khan Akademie je skvělá pro tu chemii, ty tam mají pokrytý úplně všechno. Můj YouTube je takový do českého prostředí, jo. Prostě to, co jako lidi, samozřejmě nejenom v češtině, ale protože my máme taky trošku jiný osnovy a v těsce se po českých studentech trošku něco jiného než třeba v Americe. Takže vlastně na mém YouTube to mám taky trošku jako jiným způsobem. Ale co se týče těch aplikací, většinou je to fakt jenom taková základní věc, jako ukázka jednoduchých anorganických reakcí a tak, že já jsem asi přemýšlela, co vlastně, jak to udělat tak, aby to bylo zajímavé. Ale jak jsi zmínil třeba ten Assassin's Creed, nebo cokoliv, jakákoliv hra, jakmile oni se snaží třeba vyvíjet hry, kde vlastně to fakt ukazuje nějakou realitu, tak je to strašně cool a to se ukazuje to, že lidi kolikrát studují nějakou věc a potom jdou dělat něco jiného, třeba právě design her. A já mám pár kamarádů, co studovalo chemii a šlo na design her. Já si myslím, že se to projeví i v tom, jo? Že vlastně časem, že to nejsou lidi, kteří šli na informatiku studovat informatiku, nebo prostě to, že většinou prostě to měli jako zábavu, to, já nevím, třeba to programování a podobně. Studovali prostě něco jiného a najednou prostě zjistili, tam je hodně peněz a bavilo by mě to a oni tam prostě se projeví ty jejich znalosti, které třeba mají právě z toho studia. A to se mi ukázalo u těch dvou kamarádů, kteří taky mimochodem vyvinuli hru, takže. Takže to bylo strašně cool. Každopádně z paměti, jakože musela bych se podívat do svého seznamu, já to někde mám v počítači napsané a můžu se je mrknout a poslat. No určitě, a kdyby jsi to nestihla třeba při tomhle streamu, tak klidně nám to hoď na Discord do naší roomky a aspoň budu mít lidi motivaci zajít taky na náš Discord, protože tam najdete pure gold tady od naší drahé Olí. Ale normálně víš, na co se začneš vzpomínat, jak se bavíme o gamifikaci. Tak kdysi dávno, je tomu v čase před Vědátorem, úplně mnoho dávno před Vědátorem, Ladě dělal recenze na hry na bonus webu. A jediná hra, který dal 100 ze 100, tak byla normálně edukační hra o pohlavních nemocech. A to dnes si pamatuju, toho hrdinu ze zbraní, jak tam řekne, chlamydia! To čítám. A jako nevím, jestli to najdete, protože ta hra je myslím dokonce freeware. A klidně, jestli někdo si teď vzpomene, co to hraje, já Ladění dal fakt jako plný počet bodů. This is Victor Delta, all right. What the hell could have taken him out so quickly? Privates, look sharp. Chlamydia incoming. I can't see him. I can't see him. Keep looking. Here they come. Chlamydia. A tam to bylo tak, že tam byly ty venerologické choroby, na každou fungovalo něco jiného. Na některou jako antivirotika, na některou antibakteriální a na některou něco jiného prostě. A vy jste měli vlastně 3 zbraně a každá odpovídala právě těm jako antiviry, antibakterie a tak dále. A vy jste museli podle té nemoci přepnout. A samozřejmě ta nemoc byla prezentována nějakým jako nepřáteli, co na vás padala. A to dějiště, ta aréna připomínalo vnitřek těch právě údů. A ve kterých se ta nemoc objevuje a fakt jako díky tomu si teď pamatuju na chlamydie třeba. Chlamydia incoming. Jo, to je docela cool, to je fakt jako super. Mně se totiž připomněla jednu hru, která vlastně taky pracovala s rozšiřováním právě nemocí, jako byly pandemie, ono se to nějak tak jmenovalo, jakože ty jsi byl jako ten, no. Já, pandemik, asi. Jasně. Jo, pandemik, asi to bylo ono, jo? Že vlastně ty jako si měl zabránit tomu, aby se šířila, aby se lidi vylečili a ne, aby si zabil celou planetu, jo? Takže to bylo docela cool a taky se na tom člověk plno věcí naučil, jo? Jakože mu to takhle zůstane. To jsou takové ty jednoduché hry, to je pár věcí a ty si fakt je zapamatuješ, protože je to buď to vtipný, anebo je to takový, že si uvědomíš plno věcí z toho života, takže za mě jsou tyhle hry úplně nejvíc cool. Zas ty extrémně rozsáhlé, jako je Assassin, tak to je trošku něco jiného. Každopádně tyhle malé hry jsou strašně super. Tady nejnovější na kanále Vědátor. Pokud se vám video líbilo, hoďte nám like, koment nebo subscribe celého našeho kanálu.
Pokud máte s něčím v našem videu problém, tak nám to napište do komentáře a my to třeba do příště vylepšíme, a když tak nám aspoň zvýšíte dosahy.